sleduje tok Nilu. Není div, že Egypťané překračují vodu a cestují do posmrtného života. Slunce, uctívané pro svou velkou moc, umírá a každý den se znovu rodí. Pokud jej zastíní měsíc, je to znakem apokalypsy. Tutanchamun se z pouhého faraona stává bohem slunce. Zlatá maska zajišťuje jeho vzkříšení do věčného posmrtného života. Jak Nil protéká pouští, vystupuje a přetéká ze svého koryta, přináší život, vegetaci a zvěř, ale také celou civilizaci. Vracíme se zpět do doby vlády krále Amenhotepa III., který vládl světové říši. Bohatství a moc Egypta dosáhly svého vrcholu, což podtrhovalo jeho výjimečné výtvarné umění. Jeho nástupce Amenhotep IV. A jeho manželka Nefertiti zavádějí radikální kult boha Atona. Zavírají chrámy starých bohů, ničí jejich sochy. Amenhotep IV. Si mění jméno na Achnaton. To uvrhlo zemi do chaosu. Achnaton, král s mnoha dcerami, ale bez následníka.
Tutanchamona porodila jiná žena. Vláda krále Tutanchamona. Mír se vrací. Nějaký čas po své korunovaci obnovuje tradiční kulty a mění si jméno na Tutanchamon. Po několika letech začíná země opět rozkvétat. Jeho nástupce Ai provádí rituál otevírání úst. Faraon přichází do posmrtného života jako bůh slunce z pohybní oblohy Nut svou pravou matkou. Tutanchamon, pokorován svou Ka, objímá Usira. 12 paliánů, první část Ambuatu, podsvětí. Nakonec je přivítán Anubem a Hathor. Zlato je nepomíjející tělo boha slunce, který každý den vystupuje z temnoty s věčnou září. Králova nejvnitřnější rakev z ryzího zlata. Druhá rakev peří na křídlech se třpytí v barvách jako slunce. Na třetí, pozlacené rakvi, se král zjevuje jako zářící slunce na obloze. Nejvnitřnější svatyně, božstva Eset a Netet, ochranitelsky roztahují svá křídla. Tajná moc třetí svatyně a její bohové ukazují krále jako boha slunce, který cestuje na své bárce noční oblohou. Slunce využívá svou energii během dne, zatímco zvláštně vypadající božstva používají své magické síly k jejímu obnovení v noci. Poslední svatyně Tutanchamon slaví na obloze s bohem slunce. Symboly poskytují ochranu po celou věčnost.
Tutanchamon opouští svou fyzickou podobu a začíná svou duchovní cestu do posmrtného života. Po smrti je velký faraon posílen a chráněn svými svatyněmi a rakvemi.